Pechura. Skvěle to přečetl. Stáhnu si to zpátky na backend, ale Pechura se nenechal nalákat. Ale to dobře, a tak může vzít svůj nájezd. Bárta si počkal. Vstal na své přední tyči a předvedl nám něco ze svého nájezdového umu. Mých nájezdů. Velc proměňuje ve velkém stylu. Tady to mělo těžké. A Velc tak posílá Hradec do vedení. Bárta opět si nechá vytřít. Se štěstím překonal Bártu. A Mašek dobře naznačil, přišlo mi, že Bárta trošku na to jeho naznačení skočil. Hodně rychle se položil a skrále pojede Adam Hušek. Pechura si pohlídal. Zkoušel poslat Pechuru na forehandovou stranu, ale bude člověk předtím nájezdy. Kucharič! Prvního nájezdu z Nojma. Nohou dokázal vyrazit ten balón. Matyáš Holc, těžší pozice a síla Hradec do vedení, 2-1. Mašek krásně. Ale to bylo od Maška opravdu kvalitně provedené a následná stavačka zpět na forehand a s tím úspěšný. Vidíme, co do třetice. Tentokrát nic nevymýšlel. Pechura byl více zalezlý. A poslal Hradec opět do vedení. Mašek teď opět pod tlakem. Mašek ale na rozdíl od Bárty nedokázal do třetice, na rozdíl od Bárty.